Zdravím z přírody. Já jsem po noci strávený na utíkající nebo vypuštějící se karimace vyrazil ven do lesa a budu tady ještě jednu noc. Doufám, že bude tak veselá jako ta dnešní, co se týče troubení, jak budu ležet, ještě nevím, asi blbě dost. Já jsem chtěl využít tady toho, že jsem tady v lesích. Dostal jsem od kamaráda nožíky. Přivez mi čtyři nože. Jeden na ten je čas celkem, protože ten už jsem okazoval. Je to nůž vlastně jakoby podobnej tomu, co už jsem ukazoval už v dřívější době. A další tři, co mi přivez, jsou od lidí, kteří dělají nože jako koníčky nebo upravují. Je to teda dva nože jsou vyrobený a jeden je upravený z Finky Hultafors. A já vám ukážu, o co jde, protože mě ty kudly prostě opravdu hodně padly do ruky, do oka a tak vůbec, sami posoudíte. Dvě, které teďka předvedu, to jsou kudly od Vrati Hanáka z Vracova. Vraťa jako krátké A, jako Vratislav, jako a ne Vráťa, takže podle toho asi to krátké A, Vraťa Hanák. A v knajfu má značku Han 2N. Já jsem ho tam teda ještě neviděl, ale právě mi na to upozornil kamarád, takže začínám zase sledovat, že máme tady spoustu nožířů, který nejsou vlastně nožíří, on má nějakou firmu pokryvačskou nebo dělá sám na sebe, to nevím, má ve znaku střechu AH takový. A dělá nože různý, já jsem dělal tři teda a dva mám tady sebou. Tady to je nůž, který je dělaný z materiálu, myslím, že to je, já to nevím přesně, protože mám dva, aby se mi to nepletlo, nemám k tomu zatím listy. Ten by měl být z N690, je to leptaný, je to lehonký, úžasně to předesílám, protože to bylo první, co mě jako udeřilo do očí, potom ten výbrus do takřka nuly a výborně padnoucí ručka. Tak jak říkám, měl by to být z N690. A je to, ručka má 12,5 cm, jo, ono to, podle toho, kde se to měří samozřejmě, a je to leptan, jak jsem říkal, má to takovou fazetku, jako úplně neznatelnou, 3 mm je tloušťka a čepel, teda, já jsem říkal ručka, čepel má 12,5 cm a ručka má zhruba 11, zase podle toho, kde se to měří a je z jasanu, jo. Jasan, jak je upravovaný, nevím, a když jsem ho zkoušel napustit tím měním olejem, tak to nebral ani, takže už bude nějakým způsobem upravený. Nožík má 144 gramů. 144 gramů na takhle velký nůž je úžasná váha, ale není to na nějaký prasení a tak dále, což já nedělám. Takže pro mě na běžný používání, zase řeknu třepanou frázi do přírody, ideální kudla, hlavně třeba na potraviny, na třísky, pouzdro, taky perfektně udělaný, takový zase jiný, než jsem dělával já. Třeba bych si k tomu zase udělal ten toulec takový a zatím pořád klempíruju s těma prstama, a už to asi lepší nebude, budu to muset překonat, protože mám ještě hodně kůže doma a hodně práce. Takže pouzdro, takhle na takový ten sedlářských knoflík se to jmenuje. Takovýmhle způsobem to tam drží, jo. To jasně, nebudu to obracet, protože to je jasné, že to nevypadne. Zajímavý, tady má to ten konec, takovej ostrej, mají to možná některý nože sériový, už jsem slyšel nějakou vyjádření, ale já nevím, jaký to mají, a mi to celkem jedno, tu tento má, dá se to použít, já nevím, je to jako na rozbití třeba skla nebo tak, ale je to prostě takový prvek zajímavý, kdyby byl na nic, že se tam dá třeba nějaký průvlek, je to jako průvlek na nějakou šňůrku nebo tak, takže jste v pohodě. Já tady mám kousek dřeva, říznu jen tak zblízka, potom říznu ještě víc, jako prostě návykový řezání. Hlavně co se týče jídla a
takovýchhle věcí, těch běžných. Má to, to leptání, to se mi líbí hrozně, protože to je takový jako omšelý, ono se to malinko časem tady obrousí, ale říkám, tady když jedete prstama takhle, tak cítíte, jak je to do tenunka vybroušený, a tady ty 3 zhruba milimetry dloužky si myslím, že jsou naprosto postačující. Já ještě ukážu, tady někde má, jo, tady má tu značku, tu střechu, a to H, si to bude vidět na kameře. A takhle zblízka má to dutý ty nity. Nevím, jak je to odlehčený v té ručce. Já jsem měl toho člověka na telefonu, protože řeknu druhý nůž od něj, který je teda zatím bez pouzdra, ale myslím si, že pouzdro bude časem. Na něj od nožíře, ne ode mě. Já jsem zatím použil pouzdro na ten, jak se to jmenuje, no prostě na jiný nůž, já tady nebudu louskat, byl to ten konvex. Já bych taky musel sem dát brýle. Amare Duro Expedition, jo. Tak na to jsem použil pouzdro, protože jiný, co jsem měl doma, na to nepasovalo, toto na to pasuje perfektně. A tuto nožík totiž rozbalil, já jsem ho dostal od kamaráda přímo z unboxing, když se to řekne takhle cizím jazykem, to rozbalování, tak on to rozbaloval u mě doma, protože si to po cestě vyzve, ten balíček měl tam jeden už pro sebe, jeden pro mě. A já jsem s tím Raťou mluvil, protože on když to vyndal tuto, tak říkal, ty jo, ten je pěkný a tuto. Já jsem říkal, no tak si ho nech, nebo ne, to já jsem chtěl, abys ho měl ty a to. Já jsem říkal, prosím tě, nemá to mosas na sobě, protože on je vysazený na mosas, že se mu nelíbí moc, tak to je pro tebe, ne? A on pán neštvě mi a zavolal mi ho, k telefonu mi ho teda dal a mi potvrdil, že to dělal jako na zakázku pro mě, takže tady ten už je malinko menší, je i o něco lehčí, má 135 gramů a je to čepel SD2 a je asi tak 11,5 cm zase podle toho, kde se to měří a ručka je 11 cm, jo. Ta je z ořechu. 135 gramů, ještě lehčí, zase se mi líbí tady ten kontrast toho leptaného nebo takového jakoby neopracovaného a toho leštěného. Padnou do ruky oba dva perfektně, prostě jednoduchá ručka, ale ta váha mi prostě fascinuje, je to zase dotenka vybroušený. Já říznu zase takhle malinko jenom na kameru a potom říznu ještě, udělám nějakou třísku větší, silový řezání, perfekto. To jsou nože, které prostě akceptují tu tenkost a zakončenou tou fazetkou, která vlastně se určitý čas může přebrousit akorát na ocílce, víc není třeba, až po nějakém čase by se potom udělala nějaká úprava. Určitě bych tam nedělal, nebrousil bych to na nějakým přípravku, který je na fazety, protože to by byla škoda. Jo. Ten úhel je úžasný a pouzdro teda, jak říkám, půjčený od Amare Duro Expedition nože. To je od Vrati Hanáka vyrobený, jak říkám znova. Je to člověk, který se živí střechama a ta nože dělá jako koníčky. A bylo by dobře, jsem rád, že můžu ty nože ukázat, a že třeba ten člověk vejde do podvědomí zase některých lidí, že si od něj nechají udělat kudlu, protože je škoda takovýhle kudly prostě někde schovávat. Jo. To je opravdu to vynikající práce, si opravdu to jako koníčka, tak žasnu. A pak tady mám nůž, který je takovej, je to předělaný Hulta Force z uhlíkovky. Ani nevím, z kterého toho nože to je dělaný, mělo by to být Turch. A řekl bych, že ručka je ze švestky, taky k tomu nemám žádný nějaký velký podklad, akorát vím, že ten člověk, co to dělá, má značku Pavel
Pavel M01 nebo MO1 a jmenuje se Pavel Mikuš, jestli to říkám dobře, jo. Pavel Mikuš a dělá předělávky nožů, nevím, jestli dělá nějaký, protože na Knifeu má teda to M01 nebo MO1, myslím, že to tak má tu značku, jo, asi jo. No a tady ten už teda čepel 9 cm, že? Ručka s 11, váha, to jsem ani neskoušel, protože to je pírko. Má to kožený pouzdro, je takový trošičku od sekery dělaný, ale je funkční. A na krk ten už, na opasek také samozřejmě svádí k tomu s tou vahou na krk, že bude. A já mám ty nože Ultaforce rád, protože mám je radši než Mora, protože oni mají tu uhlíkovku, zdá se mi, mě osobně, že ji mají kvalitnější než ty Mory. Jo. Nerez, nevím, to nějak neřeším, ale ten Ultaforce, ten oranžovej, takový ty pracovní, možná, že to je z toho dělaný, já jsem to neporovnával, tak to je, no to je Scandi Vibrus čistý, jo. Tak to jako Scandi Vibrus taky bude řezat samozřejmě. To jsou takový ty nože, co nosí ty zálesácí nebo ty bushcraftáci, nebo já nevím, jak je nazvat, prostě ty lidi, co se zabývají tou přírodou doopravdy, jako byl Marš Kochanský a jim podobný, Cody London a další, tak ty mají takovýhle jednoduchý kudly, protože to na to, co dělají, stačí. Jo. Předvádí s tím Marš Kochanský, dělal s tím nožem lecaký věci a měl většinou nějakou moru jenom. Jo. Takže to je tady ten nožejk a pouzdro, říkám, takový syrový, ale zbytelný kůže. A je to zase něco jiného, než když si koupíte ten Ultaforce, tak má plastovou ručku, plastový pouzdro. A tady je z toho udělaný z té kvalitní čepele, udělaný nožík na každodenní použití v přírodě nebo kdekoliv, i na vyřezávání, protože není velký, lehonkej, dá se na opasek, ale já bych ho viděl spíš jako na krku nosit, tam si tam nějakou šňůrku, protože opravdu musí bys to mít v ruce, on se to těžko jako říká, protože opravdu tady ty jednoduchý soutkovitý rukojeti jsou vynikající, svým způsobem dostačující plně, akorát, že to některým jako lidem vadí, že to nemá nějakou zarážku, zaštitu, ani řemínek, aby to nesilo, ale ty přírodní národy to tak mají a většinou nemají uřezaný prsty ani nic jiného. Takže to je asi tak všechno zatím a teďka ještě udělám nějaký blízký záběr, jak to řeže. Krásně se zařezává do uheráku bez těch tvrdých salámů do slaniny.
sedě. Takový prosmalenější trošičku dřevo. Trošku, no, je poproti tomu. Zase nějaký hoblinky. Oba dva nožíky pochopitelně mají ostrý hřbet. Víte sami, že se to dělá ty obliny jinak výbrusem plochým s fazetkou malou, jinak skandinávským brusem. Mně se to nejlíp dělá skandinávským brusem. Jo? Už to mám nacvičený, proto, no, nechci, že jako to dělám nějak neomylně nacvičen, ale oproti těm jiným výbrusům mám nejvíc nožů se Skandy výbrusama, takže tak jsem to myslel. Tady u toho Skandy už odhadnu tu, to naklonění, přitom je to nepodstatná věc, samozřejmě hobliny je jedno jaký, ale jsou po každý jiný trochu. A těch plochých výbrusů, byť je tam fazetka jenom, já nevím, měřitelná na milimetru nebo tak, tak přece jenom to dá chvíli práci to vychytat, ten úhel, aby to bylo takový úhledný, ale to není tak podstatný. Podstatný je, že ty nože řežou krásně a dobře vypadají. Tak to bylo takový video pro nožomily a pro příznivce nožů. Zase po nějaký době ukázal jsem nože, který jsem dostal od kamaráda a myslím si, že není co dodat, co se týče toho jejich využití a myslím si, že nebo doufám teda, že aspoň třeba tady tím videem drobně přispěju k tomu, že oba ty lidi, kteří to dělají, se tím zabývají, že budou mít třeba, že lidi o to budou mít zájem, nebo prostě je to mým cílem a jsem rád, když někdo napíše, že má nůž, který jsem já doporučil, nebo aniž bych dělal s ním nějaký velký švíky prostě a on si to vyzkouší a dá mi zapravdu, takže jsem rád, ať je to u nožů zavíracích nebo od nožířů. Takže se těším zase u dalšího videa, nashledanou.